České a Slovenské federativní republice, a tedy i všem federálním institucím, zbývá už jen necelých 28 hodin života. Vážení občané České a Slovenské federativní republiky, obracím se na vás v posledních minutách trvání našeho společného státu. Myšlenka o konci Československa byla v éteru už po konci sametové revoluce v roce 1989. Jako první o rozdělení obou států veřejně promluvil poslanec za Slovenskou národní stranu Víťazoslav Mórik. Mám uprieť nos medzi očami. Bez nosa aj bez očí sa dá žiť, aj keď živoriť. Ale Slovákom ide, dá sa povedať, podľa našej mienky o život. Ide o to, že či budeme národom, a či budeme národom svojprávnym, taký, ako sú všetky ostatné národy v Európe. Ani lepším, ani horším. Koncem roku 1992, přesně 31. prosince se československý stát rozpadá. Den na to, tedy 1. ledna, je to definitivní a žádné Československo už neexistuje. Vznikly dvě na sobě nezávislé státy, Česká a Slovenská republika. Prezidentem Česka se stal Václav Havel, někdejší vůdce Charty 77, premiérem byl Václav Klaus, který se později stal také prezidentem. Do prezidentského křesla se ve Slovenské republice usadil Michal Kováč, předsedou vlády byl Vladimír Mečiar. Se rozpadlo Československo, na změnu v Čechách chtěli lidé měnit nejen politický režim, ale úplně všechno. Vše, co sebeméně zavánilo domácí tradicí, zejména 60. lety, bylo velice rychle a nemilosrdně potlačeno jako nesmyslná cesta. Slovensko bylo umírněnější a neodhazovalo například věci, které se jim v minulosti osvědčily, včetně starých ideí a tradic. Na to navazovala i volba polistopadového prezidenta. Václav Havel byl v Čechách vnímaný jako symbol nové doby, zatímco na Slovensku měli svého kandidáta, umírněného komunistu Dubčeka, který byl spojován s minulým režimem. Slovenští poslanci zablokovali potvrzení Václava Havla ve funkci, což bylo v České republice vnímáno značně negativně. Pro vyrovnanost se čekalo, že alespoň federačním premiérem bude někdo ze Slovenska, jenže ani to nevyšlo. Slovensko tak preferovalo svoji vlastní vládu s Vladimírem Mečiarem z HZDS v čele. ODS nominovala na funkci českého premiéra Václava Klause. Státoprávní jednání se od té chvíle vedla na úrovni republikových vlád. Slovensko trvalo i na zachování státních institucí. V Česku působila Československá televize, ale na Slovensku vznikla Slovenská televizia. Současně se tu objevovaly tendence ke zřízení slovenské policie, slovenské armády i slovenské národní banky. Demokratická strana, která byla pro zachování společného státu u slovenských voleb, neuspěla. Jediné, co Čechy a Slováky ještě spojovalo, byla pomlčka v názvu Česko-Slovensko. Zásadní spory byly i v otázce společné ekonomiky. Vidhartova česká vláda za zády federální vlády opakovaně organizovala setkání se slovenskou vládou, ale při sestavování rozpočtu na rok 1992 velmi ostře žádala okamžité zrušení přerozdělování finančních prostředků. Někteří čeští poslanci dokonce prohlašovali, že Česko není zaopatřovacím ústavem. A tak úderem půlnoci 31. prosince 1992 přestal československý stát po 74 letech existovat. Subjektem mezinárodního práva se Česká republika stala 1. ledna 1993 se zánikem federace. Zapojila se do západoevropských politických struktur. 12. března 1999 byla přijata do NATO a 1. května 2004 vstoupila do Evropské unie. Roku 2004 přistoupila k Schengenským dohodám, na jejichž základě se 21. prosince 2007 stala součástí schengenského prostoru. Schengenský prostor je označení pro území 29 evropských států, na kterém mohou osoby překračovat hranice smluvních států na kterémkoliv místě, aniž by museli projít hraniční kontrolou.
Od března 2023 se stal již 4. prezidentem v pořadí bývalý generál Petr Pavel. Předsedou vlády je pak Petr Fiala.